Ahoj, děti! Probíráme stránku, která je nadepsaná 0, plný čtverec. Pokračujeme druhým cvičením. Cože to čtete? No samozřejmě, že zadání, prosím. Přečetli jste. Počítej a napiš. Tak co tady vidím? Vidím tady rozklady. Takže tohle si představím jako jakou postavičku, která říká, já mám v obou rukou pět koleček nebo pět jablíček v jedné držím dvě. A v té druhé to takhle rozdělím, držím ten zbytek. Takže pět rozdělíme na dvě a přetáhnu si sem trojku. Druhý rozklad, čtyři. Takže máme čtyři a teď to rozdělíme. V jedné ruce jedna, takže takhle oddělím a to, co je v druhé ruce, to zamaluju a jasně vidím, že čtyřku rozdělím na jedna a tři. Tak a teďka pozor. Tady mám tři, tak si je zase. Namaluju. No a v téhle té ruce, takhle udělám čáru, tady není nic. Takže vlastně všechno v té druhé trojku. Rozložím na 3 a 0. Tenhle zbytek za chvíli doděláte, ještě se podíváme tady dolů. Tak, v jedné ruce nic a v druhé ruce 5, takže tady, to jsou prázdná kolečka, tady plná. 1, 2, 3, 4, 5, tak když tady není, tady není nic, a tady 5, takže takhle dohromady, to je stále teh. 5, tak v jedné ruce 2, v druhé ruce 1, a dohromady držíme tři. A semhle sem. V jedné ruce jedna, v druhé nic, takže dohromady jedna. Rozumíte? Tak teď si přerušte video a ještě dodělejte tyhle ty čtyři rozklady a potom se zase sejdeme a porovnáme svá řešení. To šlo rychle, děkuji. Takže ještě tyhle ty příklady na, do, na rozklad. Tak, čtyři, jeden, dva, tři, čtyři. Téhle ruce, kterou značíme těmi plnými kolečky, máme dvě, takže to tak rozdělíme a tady máme do té druhé rudky dvě. Dvě a dvě, dá se čtyři. Čtyři rozložíme na dvě a dvě. Jak rozložíme pětku? pět. Rozložíme na něco a dvě. Tak ty dvě zamaluju, rozdělím a jasně vidím, že pět rozdělíme na tři a dvě. Tak a teďka máme už rozděleno a v jedné ruce dvě, v druhé ruce taky dvě, takže hezky, pěkně dohromady. Čtyři. Čtyři rozdělíme na dvě a dvě. Poslední, v jedné ruce nic, takže to takhle oddělím, a v druhé ruce čtyři. To je něco podobného jako tady na začátku. No a dohromady pořád jenom to, co mám v té jedné ruce. Čtyři. Čtyřku rozdělím na nula a čtyři. Tak, řešeníčko, řešení, svítíme všude zeleně. Vy byste taky svítili zeleně, no tak to mám radost. A gratuluju a doufám, že se vám i nadále budou rozklady dařit.